Ale že můj čunik si pořád chce hrát s lulany nějakých hromských kluků. Prosím, ještě penízky na muziku. Paní Kolářová, ještě si projděte tu repliku o pičce, která nemůže nic zapříčinit, které je zkažené, hloupé zvíře a tak dále. Tam se trošku zpřeházela, hrozně se si zkomplikovala ten slovosled. Jenom si jednou projděte, protože ta pička tam sedí úplně dokonale, včetně toho, že tam namontovali na tu poslední ještě větičku. Pička nebude, žádné člověče bytosti bude pička zkázat, až tu konečně pička nebude. Je to úplně dokonalé, jenom si ještě projděte, protože to je, tak jak to je, funguje, myslím si úplně náramně. My jsme přece rodinní lidé, jedna velká domovská rodina, slova musíme používat ohleduplně. To by ale musela naše hlava rodiny napřed se přijít na plození, jinak má sluníčko za černavým nebem na věky bohaslé. No, tak možná byste měli jít k lékaři konečně. Lékařská věda už se zachránila na jedno potomstvo, co dříve bylo zastracené. Čuník, nemůžeš vstát? Pane Čuníku, víte, co je největší svinstvo na světě? Chleba. A potom, když nemůžeš vstát. Prevence. No, vidíte, to je důkaz. I paní Hostinská přeci ví, že umím dobře šoustat, tam nějaký pořád mlátí. A pak řekne, no vidíte, to je důkaz. Já vždycky mám pocit, že tam musí sedět ta cezura, a mám pocit, že je moc dlouhá, ale zároveň tam musí být a hrozně moc se děje a vidím, jak ty hlavy prostě švenkují a sledují, co kdo udělá. Realitou života je přinucen k celosvětové férovosti. U každého člověka musí předpokládat to nejlepší a pro to nejlepší možné se umět rozhodnout, neboť všichni lidé jsou možná od přírody dobří. Bych teď ještě měl hrát i Vandu? Asi bys měl. Vando! Stará Vanda. O něhož se má každý sám za sebe starat, i nebezpečné. Díváte na ty holky. No, nevím, jak to Sekt, ne? Jo, naštěstí jsem dostala od pana Jirgana na Vánoce darem skutečný sekty, tak bych vůbec nebyla schopna vyplnit objednávky těchto lidí. Sekty jsem někomu pořídil pro vás, některou z vašich lidí. A vy jste teď můj pevný dárek prodavat těmto nabízkaným osobám, co nejspíš budou naprosto povrchními personami. To, co bylo s vámi, pane Jirgene, musím naší Jošovi ještě něco sdělit. Pro ten malý výkon ve věci rozkoše jste mi v posteli málem zemřel, ale bylo to od vás hezky myšlené, když jste mi o den později daroval skutečný sekt jako nápravu za vaši slova předešlé noci. Takže náš parveký učitel taky umí šoustat. Lidi to až příliš mnoha koník a nezvládají pak svoje tělo, protože tu svoji tělesnost jenom vynačetli do mozku a mozek pak myšlenkou vypustil tělo z člověče. Zase z vás zvíře štěká svoji animalitu do atmosféry. Oplodňování, pane Kájo, to je téměř výlučně duševní proces. Vy se flákáte napříč světem, vy jste státní člověk, pane Kájo, vy jste zvíře v lidské podobě. Já jsem zdravý živočí. Vy ho opravujte na jevišti. Je to člověk. Vy jste člověk jako ostatní lidé, pane Kájo, zvíře, na vaši osobě společenskou deformaci. Jemný a moci se jemně zžívat s člověčenstvím. Prosím, penisky na muziku z hudební skříně. Přece si nechceš nadspat do té své hlavičky, že by ta tvoje díra stála za 1000, to bylo jenom kvůli mě a mému sektu. To dáš Jirgenovi, ten už nic neříká. A já už jdu, jo, no. Piččinu díru. To je smutné, to je tak smutné, že jsem sama pro sebe tak neuvěřitelně smutná. A všechno je ještě smutnější, protože si nějaký smutek do svého života vůbec nemůžu dovolit. Tito lidé od naproti ti si můžou nakoupit smutek, aniž by museli vytrpět bolesti. Takoví lidé se hladí a jsou šťastní. Hladí a jsou šťastní, ne, jsou smutní, protože jsou tak šťastní. Vypustit hudbu. Lidé jsou bezohlední.
Mé schopnosti spočívají v tom, že nemusím být ani šťastná, ani nešťastná. Má osoba byla kdysi velmi krásná. Tak krásná jako herečka bez divadelního představení. Tady ten Kája, tady. Kuchár mého masa. Jednou jsem ho nechala, aby nám pořádně do těla.